Super. Na. Co to má pup? Čau. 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 Ty pán. Ty máš nějak úplně horký žlutý. uši, člověče. Úplně horký uši. A ještě. Ještě. Tak naposledy, babi, jo? A proč na ní děláš ty? Co? Čau. Proč děláš ty pán? Naposledy to ráděla, jo? A pán je ty. Jo. Čau. Čau. Už zase jede. Co děláš, Bětuško, tou pusou? Něco máš? Nedělej, jo? Tatínek vás nahrává, Ahoj. Bětuško, bude to moc pěkný. Hej. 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 Jo, Stoj. kusi, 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 Ano, kusi, kusi, ano. kusi, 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 masuk, Titi. kus. Pau. Pam. Toti. Už stačí. Už konec.